Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa z lepení plastikových modelů. A momentálně tu mám vlastně už skoro dokončené tady to dělo. Tu 880. Je škoda, že tehda tam nebyl aj s těmi pojezdovými koly, že vlastně bych to mohl zapřáhnout za nějaké těžké vozidlo nebo tank. Bohužel, ale to nevadí, tak to bude umístěné na menším kopečku, jak kdyby. A teďka vlastně už na to použiju jenom ten typ barev, jak používám skoro na všechny německé modely poslední 2-3 roky. Neboli tohle. Tady toto. Jak to tím ťápu, protože vlastně vytvářím svoji jednu takovou jednotku, což vlastně bude pak dioramka taková, ale to už o tomhle tom. Osobně lepení tady toho děla bylo velice zábavné. A i se toho hodně stalo při lepení, ale jinak to šlo dobře. Zklamaly mě akorát figurky, figurky jsou hrozné. A ještě bude zábavnější tady ty náboje, co tam mám. Že vlastně já jsem si to vyhledal na internetu. A oni jsou... Tam je napsané, že vlastně se musí smíchat zlatá se zelenou, aby vznikla ta barva toho náboje, třeba toho vystřeleného. A pak se vlastně dává žlutý proužek, tak na ten krajíček, co je tady, a vrch je černý. Což je zábava. Takže tohle budu pak míchat. Ty náboje, já je prakticky barvit jako nemusím, ale říkal jsem si, že to udělám. Takže vlastně teďka budu ťupat barvou tady na tohle. No a pak vlastně, pak uvidíte, jak umisťuju ty některé popisky a tak dále. Vlastně, co se týče motorky, tak motorka je tady. A tuhle motorku pak budu lepit na jiný model, což bude taky zajímavé. Jako co se týče vojáčky k minometu, tak ti dopadly dobře. Ti vypadají pěkně, akorát zase se mně nepovedly ty oči, mají jaksi křivě. Ale napadlo mě aj to, že vlastně ty vojáčky dám k dioramce, k jednomu velkému těžkému modelu, který budu za chvíli lepit, teda nejspíš tento rok. Tak jo lidi, tak se uvidíme u dalšího videjka, protože tohle ťupání budu dělat vlastně bez natáčení, ale nebojte. Další model po tomhle bude Tank Fury z filmu Železná srdce. Tak to udělám podle toho filmu s tím jedním detailem, že vlastně ty tanky, co s ním bojovali, tak budu trochu předělávat, nebudou tam ty typy, co tam byly, ten základní Sherman a ten druhý tam bude. Tím, že vlastně vám to ukážu v tom dalším videjku, protože vlastně já jsem jednoho Shermana předělával na německého, tak ho budu muset předělat zpátky. Včetně vybávka a všeho to okolo. Jo, tak to je tak asi všechno, tak se lidi uvidíme u dalšího videjka. Ahojte.